Dva nové zásahové automobily předalo město Hradec Králové dobrovolným hasičům z Malšovic a Březhradu. Pořízeny byly speciálně upravené dodávky, které umožní rychlejší zásah a přepravu více osob. K nám do Březhradu vlastně ten automobil nahrazuje starou Avi, která se vyřazuje. Je to obměna vozového parku pro jednotky města Hradec Králové. Jedná se o dopravní automobil s technickým vybavením. Ta specifikace je vlastně na výjezdy technického typu, takže kácení stromů, polomy, likvidace obtížného hmyzu, anebo jako podpůrná činnost pro cisternovou stříkačku, která už může být na místě a doveze vlastně hasiče dalších pořadí, protože naše cisternová stříkačka má pouze 4 místa k sezení. Za oba automobily zaplatilo město 1 650 000 korun bez DPH. Uvědomujeme si, že dobrovolní hasiči dělají pro město a nejenom pro město, ale i pro široké okolí velmi záslužnou práci a tato auta jim v tom určitě velmi pomůžou. Dobrovolní hasiči nepůsobí pouze v našem městě. Je jistě veřejnosti známo, že pomáhali na Chrudimsku, pomáhali na Cvitavsku, zajeli dokonce na Moravu posílit dobrovolné hasiče tam v případě nějakých živelních pohrom. Jejich práce si neobyčejně vážíme a jsem rád, že jim město tu jejich práci tímto způsobem usnadňuje. Je to vlastně stejný koncept, který tady na městě máme, takže je to 7. auto, jsou to 7. auta už teďka, které tady jsou a v jednotkách hradeckých to je teďka stejný, takže když potom se stane, že by do toho skočil hasič z jiné jednotky, tak přesně ví, jak to auto ovládat. Na území města Hradec Králové je celkem 11 sdružení sboru dobrovolných hasičů.